je spinkala. No dobře. Špatně jsi vyspinkala z jedné svatby na druhou svatbu. Tady takhle krásně s výhledem. Já jsem se včera tak si potom nemohla usnout. Dobré ranko. Kolik hodin? Hodně. Kolik? 8:45. Tak budeme vstát a pojedeme na druhou svatbu. Ale jinak je tady krásně. Javorovi je tamhle. Tak to tím pádem ani nevidíš, že natáčím tvůj videoblog. Co dělá Trevor? Tady je. Jo. Je tam. Tak jo, jedu pro kuličky.